Tak nakonec poměrně šťastné vítězství po nájezdech. Jak se ten zápas vyvíjel z tvého pohledu? Tak byl to určitě těžší zápas než s těma Noroma. Myslím si, že Slováci mají dobrý tým a bylo to vidět, bylo to vyrovnané utkání. My jsme si myslím v té první třetině byli takový občas ležerní, nemoc aktivní a to se ukázalo na té hře, ale pak třeba v té druhé třetině si myslím, že oni až toho tolik neměli. Vedli jsme 2-1, škoda, že jsme pak dostali ten gól, ale jak jsem říkal, bylo to rovné utkání, možná jsme byli třeba o trošku lepší, ale utkali se dva dobrý týmy. Mistrovství se blíží, co vám ten zápas ukázal po stránce těch nedostatků? Tak pořád je na čem pracovat. Já si myslím, že spíš je dobrý vidět to, jak se snažíme plnit ty pokyny trenéru. Pak si myslím, že když to všichni dělají do posledního hráče, tak pro každého toho hráče je to jednodušší. Ví pak, co má dělat, kde se má pohybovat. A nějaké chyby tam samozřejmě byly, vždycky tam nějaké chyby jsou. A samozřejmě to mistrovství světa se blíží, ale ten tým, asi každý ví, že stejně ještě bude asi možná z poloviny jiný, takže je předčasný se bavit o tom, co ještě zlepšit. A to se právě chci zeptat, jaká je nálada v tom mužstvu, když je to taková konkurence, bojovnost trošku jiný než třeba před jinými mistrovstvími, vzhledem k tomu, že se to hraje tady v Česku? Já si myslím, že nálada je super, že samozřejmě každý se uvědomuje, každý by chtěl na tom šampionátu startovat, obzvlášť to v té Praze, ale myslím si, že každý z nás to bude sportovně, snaží se hrát co nejlepší hokej, co nejvíce ukázat a když to nedopadne, tak si myslím, že každý si uvědomuje, že v té Praze chce opravdu startovat všichni, ať z Evropy i z NHL, a že to je víc těžší než třeba ty ostatní roky, ale jak jsem říkal, ta nálada je super a nemyslím si, že by tam bylo nějaký taková ta nálada konkurence a že by někdo někomu záviděl nebo něco takového. Jak jsi tam viděl ten okamžik toho Novotného, toho hlavičku? Nebo já jsem to neviděl, takže to mě trošku mrzí, ale slyšel jsem, že to byla výstavní hlavička. Zažil jsi někdy nějaký gol hlavou nebo něco takového? Zažil. Já jsem si dal vlastňáka. Takže to byla taky velká paráda. Jak se ti hrálo tady v hlavě? Pěkný, ten stadion je hezký a už jsme se o tom bavili s klukama před zápasem, že to zázemí je tady úplně výborný, je tady úplně všechno, v té kabině posilovna, regenerace, takže tohle je určitě super a i atmosféra byla parádní, i přesto, že ten stadion už je starší, tak ale myslím si, že je vidět, že je trošku modernizovaný a takový útulnej, pěkný. Bylo i tak, bylo hodně lidí a já se přiznám, že na to až tak nekoukám, jestli je vyprodané nebo není. Ty lidi, co přišli, tak si to snažili užít a fandili. My i když na nájezdy, tak jsme vyhráli, takže si myslím, že v tomhle to bylo super. Je cítit, že to mistrovství se blíží? Je to hodně cítit, myslím si, že každý to vnímá, ať už v těch reklamách je to vidět, pomalu každá druhá reklama a je tam zmínka mistrovství. Tak samozřejmě i v té Praze jsou vidět ty billboardy a takhle, takže z tohohle hlediska si myslím, že to je dobře připravený a každý už je nažavený a těší se na to.